Takže super. Já nevěděl, že můžeš Jo, takhle, no jo, ty Háje má tři týmy. Tady mají dva jenom, ale tohle ročníku vlastně 18-40. Pro ně to je za odměnu, vy musíte jít všichni, protože nás vyzvou. Tak si vidíš, jak to je. No, příští rok si se budete promenit, no. Teď máme hned jeden. Pak je... Teď je hned jeden a pak je hodina půl. Teď hrajeme... No, teď hrajeme už zápasy, ale jsou mezi nimi už další pauze, to je po půl hodině. Tam je rozpis tady. Po dole tak. Teď se hraje znova. Thank you.
připravuješ, jo? Jo. Ty jdeš večer tady hrajou, ty jo, junioři tady hrajou večer, nebo seniori. Aha. Stará garda. Mladá garda. Příští tady jim to vrátíme. To už jste je ročníky. Desítky máme silný. Jo. Smyčky pochybí. Ale mohu hrát do Levery s těma dneska, abyste měli na přidání toho. Já to nepotřebuji střídat. Já bych se tam chtěl být zahrát všichni, že? Zase ostatní stále, že? Jsem byl hrát přičí den, že sami vzem, že? Tak 12 minut je rychlej. Já chceš vyžvěknout předlet s tím, se jeba s Hrabušem a to, a pořádíme tady. Musel zase rozdělovat další místo, to je škoda. Kdo bych jí tam bylo to, co máš do tam mají? Tak už jde. Já jsem říkal sebou, jak tam jde pro Michala, jde. Já jsem si to dělal. Jeden z očí, aby se to vyskali.